Po návratu z vězení se tam znovu vrátí. Ve vazební věznici čeká na rozhodnutí soudu 47-letý recidivista ze Šumperka. Od října roku 2020 do srpna letošního roku oklamal několik poškozených, kterým způsobil škodu za více než 2 miliony 400 tisíc korun. Je nyní obviněn z trestných činů podvod. Ve vězení může skončit až na 8 let. Nejvíce finančně poškozenou se stala žena, kterou klamal se zprostředkováním prodeje obrazu na aukci. Během 10 měsíců plných lží a výmluv postupně od ní vylákal přes 1,5 milionu.